Ahoj děti, stranu 30 nadepsanou C5 zakončíme čtvrtým cvičením. Prosím, přečtěte si mhm, zadání. Tak je tady napsáno, počítej. Pozoruj dvojice příkladů pod sebou. Takže celá tahle ta stránka je o 12 minus, tak si myslím, že tyhle příklady zvládnete samostatně a když budete vlastně hodně dobře pozorovat ty příklady pod sebou, tak se moc nepředřete. Prosím, přerušte video a počítejte. Tak už to máte. Skvělý, tak kolik je? 12 minus 4. 8, že jo? A když se podívám dolů, 12 minus 8 rovná se 4. Aha, a už jste na to přišli. 12 minus 9 rovná se 3, 12 minus 3 rovná se 9, 12 minus 5 rovná se 7, tady to máme, 12 minus 7 rovná se 5, 12 minus 3 rovná se. 9, jo, to už jsme tady jednou měli, 12 minus 9 rovná se 3, 12 minus 8 rovná se 4, 12 minus 4 rovná se 8. Tak, zkontrolujeme, máme to všechno dobře, no vy samozřejmě taky, jak jsem vám říkal, pozoruj dvojice příkladů pod sebou a jak jste tohleto zjistili, tak jste se asi opravdu moc nepředřeli, že jo?